Ahoj, já jsem Lucie a dneska se koukneme na to, jak se dá cvičit v podpoře klečmo, což zní zajímavě, ale je to v podstatě na všech čtyřech. Takže, základní pozice je tak, že mám ruce, lokty a ramena pod sebou, kolena kyčle pod sebou a ty kotníky jsou stejně daleko od sebe, jako právě moje kyčle. V rukách mám improvizované mističky, co znamená, že se mi neprolamuje ta ruka, snažím se ji držet v mírné jakoby klenbě, kterou máme na noze. Loketní jamky si hlídejte, ať se přetočí trošku k sobě a ramena od uší, celá záda jsou srovnaná. Hlava nekouká na svoje kolena, ale je rovně, přibližně někam pár centimetrů před ruce. První základní věc, kterou si uděláme, bude trošku rozhýbání. Takže dosedám na paty a přenáším váhu nad ruce. Dosedám na paty a lehce nad ruce. Ještě jednou dosednu na paty. Když nedosednu, rukama si tam pomůžu dotlačit. A dopředu. Na další si jenom trošku dáme nožky širší od sebe. Ruce trošku víc dopředu. A přetáčím. Šikmo na jednu patu. Ruce se mi nehýbou od podložky. A šikmo na druhou patu. Protáhneme si celý trup. Ještě jednou na jednu stranu. A na druhou stranu. Můžeme udělat i malé obloučky. Takže přes jednu patu, na druhou patu. A zpátky. Na jednu patu, na druhou. A zpátky. A ještě jednou každá strana. Dopředu. A vrátím. Ruce, nohy vrátíme zase do původní pozice, takže všechny nosné klouby jsou krásně srovnané v jedné linii. A trošku prozhýbeme do předklonu a záklonu. Takže klasická kočička. Vyhrbit záda, vtáhnout pupík. Ruce drží. Hlava vytáhne nahoru, ale není tam ostrý záklon, je to jedna krásná linie. Vyhrbím záda, obtočím kolem ramen a kyčlí a protáhnu se nahoru. A ještě vyhrbíme. A prohneme. Srovnáme do roviny. Za pravou rukou půjdeme nádech ke stropu. Výdech zpátky. Výměna levá. Nádech a výdech. Tam, kam jdou oči, tam jde zbytek těla. A teď změna. Propleteme. Položíme hlavu, rameno na zemi a ruka vytahuje do dálky za prsty a moje levá ruka se lehce opře a protahuje celé tělo dozadu za sebe. Vydržte pár vteřin, prodýchejte. Vrátíme zpět. A druhá strana. Nádech. A výdech. Uvolněné spodní části zad. Protažené aktivní horní části. A vrátíme. Třetí pohyb, kterou nám možná umožňuje ta páteř, je úklon. Takže hlava a nohy jdou do C-čka a vrátíme. Kolena se nehýbou, hlava jde uchem k ramenu. Pokud zvládnete, můžete se těma rukama ještě víc posunout do strany a pak vrátit zpátky a na druhou stranu. A vrátíme. Není to tou hlavou, ale kouknout se na kolena. Takže tohle my nechceme. My chceme ucho k ramenu. A vrátíme do prostřed. Aby jsme si trošku ještě zpevnili ten střed těla, tak pojďme vytáhnout. Zapřít špičky, na pološpičky obě dvě nožky. Jedna ruka vytáhne do dálky a druhá noha vytáhne do dálky taky. A držíme v jedné rovině,
prsty pracují jak na ruce, tak na noze. Nejsou tam lážo plážo. A vrátíme. A druhá strana. Vytáhnu do dálky. Držím chvíli v rovině. Ideálně vtažený trošku pupík, ale ne, že ho tam úplně vmáčknu. A ještě vytáhnu. Těžiště mezi pravou a levou stranou, když se mění, není jenom o tom, že to tam přehodím, ale tak stabilní, že bych neměla vidět na zádech žádný velký problém. Žádnou změnu těžiště. A povolíme. Povolit můžeme například tak, že dáme špičky k sobě, kolena od sebe, dosednu na paty, ruce dopředu a povolím. Po pár vteřinách se vrátíme zpět a dáme si ještě jednu stabilizační věc, a to je opět opřené špičky prstů, srovnané zase ruce, ramena, břicho, záda, hlava, všechno, jak znáte. A jdeme přizvednout centimetr nahoru obě kolena na jednou a položit. Pozor, položení i zvednutí je pomalý proces, není tam setrvačnost, nesmí vám to padat jenom tím, že to neudržíte. V každém okamžiku toho pohybu máte pohyb pod kontrolou. Berte si, že ta kolena jsou nejkřehčí porcelán, taky s nimi nebudete házet o zeď. Poslední 3. 2. A 1 bude výdrž. Ve výdrži se udržte jenom tak dlouho, dokud jste schopni aspoň trošku dýchat, normálně, případně mluvit. Ale nejdéle nějakých 10-15 vteřin, pak se povolí. Opět můžu dosednout na paty, kolínka od sebe a povolit celkově. Pokud máte pocit, že jste zadýchaní, tak je vždycky dobré zpomalit ten výdech, aby byl alespoň o jednu dobu delší než jeho předchozí nádech. Tím se sklidní dech a sklidní se i frekvence srdeční. Poslední věc, která se dá v takovéhle pozici krásně procvičit, je taková polosfinga. Představte si, že sedíte na těch patách, nemělo by to být úplně, že se patičky rozjíždějí. Obě ruce na předloktí a dlaně se točí směrem k zemi. Předloktí, lokty a kolena se dotýkají, ramena jdou od uší, hlava je v prodloužení, takže není vyhrbená, není ani skloněná. A jenom zatáhnu ramena, hlava vytahuje do dálky, brada mi trčí trošku do krku a váš úkol bude momentálně rozhýbat se dechem do těchto úseků. Spodní žebra, spodní bříško. Pohyb je to pro okolí minimální, ale vy musíte cítit, že tím, že se spíráte o ty lokty, tak se uvolňuje prostor na ty lopatkách a tím pádem mezi lopatkami můžete cítit určité napětí. Tím, že tu hlavu vytahuju do dálky, ale zároveň sedím na patách, tak zase protahuju páteř na dvě různé strany a krásně tím dechem se snažím uvolnit spodní záda. Někdo může i využít toho, že si dá ruku na spodní záda úplně a tam se snaží dýchat. V téhle pozici, pokud vás nebrní nožky, vydržte klidně minutku. Pořádně se prodýchejte. Ale tak, ať se natočí hlava. Pomalý nádech, pomalý výdech. Pak se pomaličku vraťte nahoru a stejnou věc můžete aplikovat, když jsou opřené ruce. Pokud jsou opřené ruce, zase si hlídejte ty loketní jamky, takže loketní jamky koukají na sebe, ramena jdou od uší, záda mám v rovině, sedím na patách, ale hlava mi vytahuje do dálky. Brada trošku do krku a prodýchávám opět do spodních úseků zad a žeber. Pokud máte vedle sebe někoho,
nechte ho sáhnout na tento úsek, aby vám řekl, jestli tam skutečně cítí ten pohyb. Vydržte zase pár desítek vteřin. Pak se jenom srovnat, uvolnit a máte to.